No tady, přátelé, já vás zdravím, vítám vás u dalšího videa ze série Fitness a Bodybuilding Dream. No a jak jsem vám slíbil na začátku, tak máme tu opět další měsíc, co uplynul a je čas teda na další video. Podíváme se, jak jsem se posunul, jak se změnila moje postava a tak dále. Nejdřív se teda půjdu zvážit, ukážu vám, jestli jsem ještě něco zhubnul a potom si ukážeme, jak se změnila moje postava. A dneska v dnešním videu bych chtěl mluvit o jídelníčku, doplňcích stravy a tak, protože po těch 2 měsících už nějakým způsobem můžu říct, jak to na mě působí ten jídelníček, jak se cítím, jak to celý vlastně funguje a tak dále a tak dále. Takže každopádně, když jsem se vážil naposled s váma ve videu, to bylo po 3 týdnech od začátku a zhubl jsem vlastně 5 kilo. To znamená, že ze 105 na 100,5. Teďka jsou to 2 měsíce, teďka jsou to cca přesně 2 měsíce vlastně potom od toho, co jsem začal. Takže nejdřív se teda jdu zvážit, já se s dovolením toho vysleču do spodního prádla, protože se vždycky vážím ve spodním prádle, takže se... Tak. Takže mám tady tu váhu nastavenou na svoji postavu, tak jak to bylo. Tak. Takže váha je 95,7 kg, což znamená, že jsem dohromady zhubl v podstatě 10 kg. Dohromady jsem zhubl v podstatě 10 kg za ty 2 měsíce. Já se ještě oblík, moment. Takže dohromady jsem zhubnul vlastně 10 kg za 2 měsíce, co si myslím, že je docela dobrý výkon. Ani jsem to jakoby nepostřehl, že jsem zhubnul. Ono to není to hubnutí zas nakonec ani tak těžký, když dodržujete všechno, jak máte. Nejhorší je to budování svalů, ty mi zatím ještě moc nerostou, takže hej, doufám, že to prostě nějak jako se boostne a pak najednou z ničeho nic jako to naroste, nebo já nevím, no. 2 měsíce cvičení už by něco mohlo jít vidět, zatím nic moc, uvidíme ještě dál. Každopádně, jdem se teda promluvit o tom jídelníčku. Trošku, já jsem vám ukazoval už, přátelé, vlastně, když jsme... Teď jsem se někomu položit to no. Já jsem ten jídelníček vlastně ukazoval, akorát, že ono tam asi nešlo moc vidět. Každopádně, v čem to spočívá? Je to jídelníček sestavený ke cvičení, kde hlavním zdrojem jsou samozřejmě bílkoviny na budování svalů, tuky na to, aby si z nich tělo bralo energii a na to, aby spalovaly ty špeky, jakoby. No a sacharidy jsou tam potom vlastně jakoby míň, jsou tam vždycky jenom když jakoby jídlo po tréninku, po případě večer, v netréninkový den, ale já ty sacharidy mám spíš jakoby jenom po tom tréninku, aby jakoby si to tělo vzalo hodně ty energie, co potřebuje po tom tréninku, jo, jinak si je moc neberu a unavený ani jak nejsou, jako jsem v pohodě. Jo, když to, protože ono samozřejmě existuje milion druhů jídelníčků a podle autora každého z nich je ten jeho správnej, takže to je hrozně těžký. Já myslím si, že to je hrozně individuální a každý by si měl asi vyzkoušet sám na sobě, jako co mu vyhovuje, co mu nevyhovuje, jo, co mu prostě pomůže, nepomůže a tak, takže tak. Každopádně já věřím Radkovi, protože on v tom má letitý zkušenosti, dělá kulturistiku a prostě žije zdravě a věřím tomu, že jako to je prostě jako správně ten jídelníček, takže jako 100% mu věřím. Jo, protože já jsem o tom viděl úplný hovno na začátku před 2 měsícema, teď o tom vím taky celkem hovno, no něco málo už, jo, ale tehdy ne, že jo, před těma 2 měsícama, takže věřím Radkovi. Tak, v čem to teda spočívá? Nebo v čem to spočívá, jak tady mám ty jídla. Když stanu, tak většinou si dávám teda nízkotučný jogurt, nebo kotič, a nebo vajíčka. 4 vajíčka, nebo 200 gramů nízkotučného bílého jogurtu,
Po případě je tady možnost si vzít protein nebo olomoucký syrečky 100 gramů. Tak tady mám na snídani. Já si teda dávám víceméně jenom ty vajíčka nebo bílej jogurt. Teď k bílému jogurtu 20 gramů, buď to oříšků, ale nesmí být pražen, nesmí být solený, většinou taky ty normální vlašský ořechy třeba, nebo arašidový máslo, no a nebo si můžete k tomu dát 20 gramů 90% čokolády, fakt kvalitní. Jo? Potom následuje svačina, nebo oběd, ono tady na tom pořadí celkem moc nezáleží, protože hlavně do sebe dostat to gramáž správně a nějakým způsobem vydržovat ty spíš 3 hodinový jakoby rozmezí mezi tím jídlem. Jo, řekl bych tak 2,5 až 3,5 hodiny prostě. Je takový to nějaký to rozmezí těch jídel. Takže po snídani buď to svačina nebo oběd, já to vezmu, jak je to tady napsaný. Na svačinu buď to zase 150 gramů kotyč, 150 gramů bílý jogurt, 150 gramů drůbeží šunka nebo sýr, ta šunka by měla být zase 90% masa plus. Nebo olomoucký syrečky, 50 gramů, nebo 25 gramů proteinu, nebo proteinové tyčinky. Ty proteinová tyčinka zase, jako je potřeba si dělat na tu kvalitu a na to složení, jo? Ono dost těch je nekvalitních, málo která proteinová tyčinka jako fakt odpovídá nějak tomu, co byste jako by si měli vzít. Mi bylo řečeno teda, tak nějak jako tlumočím všechno od Radka, jo? Nebo doufám, že neřeknu tady něco špatně. Nebo zase vajíčka 4, po případě sušený maso 70 gramů, no a nebo ještě 100 gramů mozzarelly nebo hermelínu dokonce. A ke všemu zase, kromě mozzarelly nebo hermelínu, tak ke všem tady těm zase buď to oříšky, čokoládu, anebo arašidový máslo. Potom následuje oběd. Na oběd si můžete dát buď to takhle 150 gramů, ta gramáž je stejná u všeho a buď to si dáte hovězí maso, nebo kuřecí maso, anebo rybu. Třeba lososa třeba si můžete dát, jo. Tak a polijete si to olivovým olejem, z toho dostanete ten tuk, jakoby, jo. Jinak oříšky, máslo a čokoláda jsou na tuk. A jinak všechno vlastně jakoby na bílkoviny, ještě ve vajíčkách je tuk, že jo. No a potom následuje svačina, to je úplně to stejné, jak ta svačina předtím. Jo, akorát to můžete různě kombinovat. No a teďka následuje. Když je trénink, tak potréninkové jídlo. Potréninkové jídlo, vlastně hned po tréninku si dávám většinou jablko nebo banán. No a dám si k tomu ještě protein, který jsem teda začal si dávat až, teďka jsem ho měl až po 3, jo, jakoby týden v podstatě si ho dávám. Protein v podstatě, jakoby hodně lidí si prej údajně myslí, že je potřeba. Radek mi řekl, že potřeba není, pokud prostě do 2 hodin do sebe dáte dostatečné množství bílkovin, většinou formou večeře. Jo, to znamená buď to 150 gramů hovězího masa se zeleninou, potom k tomu 100 gramů rýže nebo 300-400 gramů brambor, nebo ještě můžete těstoviny kvalitní, z toho máte ty sacharidy právě, nebo 200 gramů kuřecího masa se zeleninou, zase rýže, nebo těstoviny a to, anebo teda ještě rybu, jo, si můžete vybrat, zase polejt olivovým olejem. To je večeře. No a pokud tohle do sebe dostanete do 2 hodin po tréninku, tak v podstatě byste ten protein ani nemuseli jako brát, jo. Já ho beru tak nějak spíš proto, že vždycky, když skončím ten trénink a než dojdu dom a uvařím, tak mám prostě jakoby v hlavě takový to, ty vole, dostaň do sebe ty bílkoviny rychle, ať si to ty svaly hnedka vezmou, že jo. Protože člověk chce ty výsledky co nejdřív. Takže já tam spíš z takových těch myšlenkových pochodů, jakože ho beru, jo. Spíš pro uspokojení jako nějakého psychického stavu mýho. Jinak ale teda jakoby údajně úplně potřeba není ten protein. No, jinak. Pak můžete mít ještě druhou večeři, co znamená 200 gramů nějaký tvaroh nízkotučný nebo kotyč, po případě řecký jogurt, zase s arašidovým máslem, ořechama nebo čokoládou. To znamená, že celkový to dávkování, které já tady mám nastavený, by mělo být dohromady 180 až 220 gramů bílkovin denně, 70 až 90 gramů tuku, no a sacharidu 80 až 130, ale ty mám teda vždycky jen po tréninku a většinou mám 80 až 90 gramů. Říkám, ty sacharidy jakoby někdo s tímhle souhlasit prostě nemusí, jo, protože samozřejmě existuje milion výzkumů, jakože sacharidy, těch musíte mít nejvíc a takhle, já tohle asi nějak nechci moc řešit, nechci se tady potom s nikým ani hádat,
zkrátka prostě věřím Radkovi a tím to jakoby pro mě hasne. Ten jídelníček na mě jakoby funguje, nejsem vůbec ani unavený, protože spíš naopak, já když jakoby jsem jedl to jídlo předtím, co jsem měl, tak jsem snídal, obědval a večeřil třeba jenom chleba s máslem a šunkou, jo. Já jsem fakt měl katastrofický stravování a tohle to je pro mě milion kroků dopředu prostě. Je pravda, že na začátku jsem se jakoby dlouho přizpůsoboval tomu, že jsou to malé porce a celkem jsem měl i hlad. Takže když tam jsem měl ten hlad, tak jsem se třeba trošku dojedl bylým jogurtem, což mi Řádek řekl, že se mám normálně dojíst. Ale trošku jsem s tím bojoval, teď už je to v pohodě. Jinak na to jídlo jsem si zvykl, někomu se to nemusí zdát pestrý, mně se to celkem pestrý zdá, když to srovnám s tím, co jsem jedl předtím, takže jako, docela určitě jakoby to je posun, jo? Takže jen vychází to na 5 až 6 jídel denně, s tím, že máte tam 3 hodiny jakoby rozmezí mezi tím jídlem. Takže maso, kuřecí, hovězí nebo ryba, tuňák, losos, treska, jinak ty mléčné výrobky, olomoucký tvarušky, to je jednou třeba výrobce, tvaroh otučený, prostě odtučněný, řecký jogurt si kupuju od Milko, ty jsou podle mě jakoby nejlepší a to, tady mám i napsaný, ale já když jsem se dělal v obchodech, tak prostě i podle toho složení ty od Milko jsou teda jako nejlepší, on je teda 140 gramů, stojí 15 korun ten jogurt, nebo 16, takže je o něco dražší než ty normální, ale může být, jo, prostě je dobrý zase. No ale můžete taky jíst luštěniny samozřejmě, čočka, fazole, hrách, soja, tofu, potom to maso teda na 90%, sír Madeland Light, 10%, to je takový ten fitness, jak je tam napsaný. Jo, takže to je tak nějak to. Zeleninu, přátelé, můžete jíst jak chcete, nejlíp teda zelenou, mi bylo řečeno, červenou, když třeba neseženete zelenou papriku, tak si vezmete červenou, ono to jako nějak moc nevadí, on mi jenom Radek říkal, že je jim víc trošku cukru, jakoby, jo, že to, ale zeleninu můžete prostě jíst jak chcete, to můžete jíst od rána do večera. No a takhle, přátelé, já teďka vlastně funguji už druhý měsíc, tady s tím jídelníčkem zubl jsem 10 kg a jako funguje to, jo, takže to jsou moje takový moje postřehy po 2 měsících, jinak samozřejmě tady v tom jídelníčku, ono to není tak jednoduchý s tím jídelníčkem, tady jsou věci navíc, které já se postupně učím. Je tady teda ještě, co už dělám, je cheat day, takzvaný, to buď to celý jeden den v měsíci, nebo respektive za 3 až 4 týdny, můžete jíst úplně co chcete. Ale zase bych to asi nepřeháněl, jo, protože když tady dodržujete ten jídelníček a pak se někde nacpete v mekáči, tak se z toho slušně poblijete, si myslím, jo, ale jako... Tak, anebo 1 hodinu týdně si můžete dát, co chcete. Tohle dodržuji já, protože myslím si, že týdně furt, jakoby dát si 1 týdně, co chcete, je lepší než jakoby 1 za měsíc, i když celý den 1 za měsíc. Ale já si dám třeba 1 jídlo týdně, to, co mám fakt rád, takže ten mekáč, pokud se třeba máte rádi McDonald's, jo, nebo KFCčko, jo, nebo takovýhle věci, tak prostě 1 týdně si to dát můžete. Ono to prej údajně i pomůže tomu tělu, ty psychice a i ty fyzické stránce, jo, že jakoby se cítíte líp a všecko. Jinak samozřejmě měl by se držet pitný režim, ten moc nezvládám zatím, já jsem vždycky byl na pitný režim špatný prostě, takže 3 litry vody denně, tak tohle já musím dopilovat ještě, jinak žádný alkohol, že jo. Když si dáte 1 pivo nebo skleničku vína týdně, tak to není problém, tvrdý alkohol by se neměl pít vůbec. Což já dodržuju, mě to zase takový problém jako nedělá. No a pak jsou tady ještě jako různé věci v tom jídelníčku, který moc úplně jako ještě nedávám. A to asi možná s časem budu nějak řešit s Radkem, ani moc přesně nerozumím. Nebo spíš jsou tady taky nějaké jako rady, jo. Jinak ještě je tady napsaný kardioaktivita po tréninku 2x až 3x týdně. Což dělám, to vždycky, když to cvičím, tak si jdu ještě zaběhat na pás. Tak, přátelé, tohle je jakoby jídelníček můj. Myslím si, že on je teda udělaný přesně jakoby asi i gramáž nějak podle mý postavy, podle mý váhy počáteční a tak. Že mi ho Radek jakoby sestavoval, aby to sedělo mně a přesně podle mých požadavků. Takže je to jídelníček na to, že na konci
budu mít v sobě 0% tuku a jenom kůži a svaly. Jo, samozřejmě nechci to nějak přehánět, protože hodně svalů už podle mě není hezký, ale chtěl bych mít prostě jako pekáč, že jo. To bych chtěl a chtěl bych prostě, abych měl zpevněnou postavu, nevysá na mě ta kůže, jo. A tak. Takže tohle to jsou taky moje cíle, mít ji prostě vypracovanou, ale zase nepřehánět to. To jsou moje cíle s tímhle jídelníčkem. Jinak já teda říkám vám to tady v tom videu proto, přátelé, protože já si myslím, že jako on ten jídelníček je sice dělaný přímo mně, ale jako myslím si, že on všeobecně platný, jako jo. Jenom třeba možná jiná gramáž, každý postavě je to trošku jiný. Tak, co se týče doplňků stravy, ještě teď chtěl mluvit v rychlosti o doplňcích stravy. Takhle, jinak všechno, co tady říkám, kamarádi, samozřejmě mám to od Radka, já doufám, že jsem neřekl nic špatně prostě, takže kdybych něco tady měl nesmysly, tak jako, že jo, tak za to můžu já, ale myslím si, že jsem tady nějak všechno tak jako řekl snad dobře. No a doplňky stravy, přátelé, takže ten protein, jak jsem říkal, já mám vlastně, já to všechno beru od Radka, ty jeho produkty, které on jako používá, myslím si, že jsou dobrý a akorát prostě jsou hodně kvalitní a taky jsou hodně drahý, takže jakoby ten protein třeba je 100% přírodní a stojí ale 1000 korun a vydrží vám to na měsíc a půl, jo. Takže to jsem si vzal a pak ještě mám jeden doplněk stravy, který mi dá vitamíny, minerály a fytonutrienty. To jsou všechno látky, které tělo potřebuje a celkem jakoby by mělo by to být obsažený v ovoci, v zelenině, ale ty už dneska bohužel na dnešním trhu, taky mi to bylo řečeno, ale tak to jsem tak nějak jako věděl, nedosahují kvalit, kterých by dosahovat měli, takže bohužel prostě je asi potřeba to občas jako doplňovat těma doplňkama stravy, takže mám jeden doplněk stravy, který stojí teda taky trošku dražší, jmenuje se to Double X, je to od firmy Nutrilite, stejně tak jako ten protein. A jakoby to je tak, no, takže prostě vždycky ráno si dávám ještě doplněk stravy. Jsou to vlastně takové tabletky 100% přírodní, jsou to vytažky z kytek a z bylin, 100% přírodní, prostě to je jenom nějak slisovaný. A to jsou teda jediné dvě věci, které jako beru ještě k tomu jídelníčku, no a jinak cvičení 3x týdně. V budoucnu, přátelé, až vypracuju tu postavu a budu vědět, že to dělám dobře, tak pro vás chci určitě natočit i nějaký návody, jak cvičit. Těch je teda na internetu už miliarda, já to vím. Ale řekl jsem si, proč bych to teda nenatočil, když už tady točím tyhle videa, že jo? Tak proč teda nenatočit jakoby to, jak se má třeba cvičit, jo? Někoho to třeba může zajímat z vás, tak já až, přátelé, jakoby to budu fakt umět dobře, protože teď to nemá smysl točit, abych to taky mohl vysvětlovat špatně, jako po 2 měsících vím stále hovno, že jo. Takže až se pořádně naučím, tak určitě pro vás udělám nějaké videonávody, jak třeba cvičit. Jo, takže to tak nějak mám taky v plánu. No a já teda, přátelé, jakoby budu pokračovat samozřejmě, zase si ukážeme změnu postavy za měsíc. No a do té doby, že jo, zase cestování, nějaký vlogy a tak, takže kanál udržu stále aktivní, určitě tady videa budou, takže pokud se vám líbí, tak určitě na ně koukejte, pokud mě chcete podpořit, tak je určitě sdílejte, přátelé, protože sdílením mých videí je dostanete vlastně, vy pomůžete je dostat mezi lidi, abych mohl svůj kanál třeba rozšířit a mohl motivovat co nejvíc lidí. Takže pokud mě chcete podpořit, tak určitě sdílejte a pokud jste ještě nedali odběr, tak určitě dejte odběr. No a já doufám, že ty prostě videa další pro vás budou přínosem. Moc vám všem děkuji za sledování, přátelé. A už teda za měsíc se uvidíme v dalším videu a mějte se krásně, užívejte života a čágo.